Další, no, to bylo. To tady dneska padlo, že bude nějaká veřejná diskuze o tom náměstí. Jo. Jak se to lidi dozvědí? Já jsem na webu města nic neviděl, ani hlášení rozhovor, co taky nic nedozvědí. Já jsem se teda v tom fofru jaksi nedostal k tomu v patřičném bodě. Tam už ty otázky padly, já jsem na ně úplně neodpověděl. Ale jako, když přemýšlím o tom programu jednání, o ty mocnosti prostě těch témat, já bych skutečně byl pro to, abych vrátil se jenom k Českému náměstí na ty diskuzi a nezatahoval do toho teda tu školu a další záležitosti školy jako takový, protože proč? Já jsem si původně myslel, že to má být prezentace architektonických návrhů. Toto jsou skutečně nějaké návrhy, které tady jsou, ale ta kapacita toho, ty dvě hodiny, nebo jak udržíme pozornost hodin, neodpovídá tomu, aby jsme skákali od náměstí až po školu. Jo. Takže já bych to možná navrhnul skorigovat tak, že bychom se zabývali tedy, a to mi řekněte. Nechci to teda úplně zrušit. V momentě, kdy vyhlašujete architektonickou soutěž na revitalizaci náměstí, no, tak vlastně nemáte v ruce vůbec nic. Takže celá diskuze 20. dubna je o čem? No, ale já vám to vysvětlím, proč ta diskuze je. Protože na strategickém plánu jsme se dohodli, že to uděláme. Mezi tím ten vývoj šel, takže dneska máme novou situaci. Tak to klidně můžeme zrušit, že jo? Pak teda nevím, co v těch novinách. No, tak můžeme to prostě přesunout na dobu výsledku nové architektonické soutěže. Víte? Já si myslím, že čemu to setkání udělat, tady to je 20. Po Řečicích jako se šířejí takový ty zákulisní tady na náměstí, už po lidi bourají baráky, že jo, prostě už tam, že tam má už něco z více vědu, že Sokolové staví multifunkční halu, kde to bude jako auto arena, že na Zušce na zahradě vyroste něco. Já si myslím, že v tenhle ten okamžik je jakoby těch témat, ale jsou to nějakým způsobem rozpracovat, někdy víc, někdy víc, že je prostě účelný o tom jako oficiálně prostě promluvit a nenechat to jenom tak ty všeobecnění šuškandě. Říct, podívejte se, jsou takovýhle záměry, teď jsme tady v té fázi vývoje, možná se to změní, možná se to nezmění, ale máme tohle. Myslím si, možná jsme to měli udělat dřív, já jsem rád, že to přichází do 20. Tak, ještě půjdu. Dobře, v tom případě já souhlasím, jako na mě to záleží, ale souhlasím, ale v tom případě tam musí být opravdu změnění všechny ty témata, které jsou. Šuškanda jde o Zušce, šuškanda jde o Sokole, šuškanda jde o spoustě jiných míst. Nikdo neřeší v tu chvíli náplavku, na kterou byla poslední veřejná debata před dvěma rokama. Nikdo neřeší to, jak vypadá plovárna. To jsou všechno témata, v tom případě ale těch témat je ale spousta. Zatím bych chtěl, aby jsme se dostali někam konstruktivně po malých krocích, tak aby se řešily ty studie, které jsou jaksi na pořadu dne. I když náplavka je namalovaná, dokonce na ní bude vydány příslušný souhlasy, tak není teď na pořadu dne. Není na pořadu dne tak, aby není ani shoda, koaliční i opoziční shoda o tom, aby se toto téma, který dosahovalo mocnosti 17 milionů zhruba v maximum, tedy, aby se řešilo. Proto navrhuji, aby skutečně tak, jak je to v Limčických novinách, že se bude řešit otázky náměstí, a to zde a té druhé části náměstí. Potom tam byla záležitost koncertní sál ZUŠ, školu. A už jsem s těmi zpracovateli jednal, aby oni odprezentovali svoje ideje. Ne já, ale oni. Tak já už bych je teda teď to rušil, takže prostě to necháme. A myslím si, že diskuze v tomto této věci není v věci. Tak v případě pozvat ještě Sokola. Podívejte se, je to názor. To jsou věci, které si nějakým způsobem podle mě jsou stažně a jsou jako tyto tématem. Náměstí, Sokol, Duška. Jo? Ale potom bych poprosil, aby co nejrychleji Sokol mi předložil něco, co se bude prezentovat. Nebo aby mi řekl, že se to bude prezentovat. Já jsem zatím nemám žádný materiál, který já bych mohl ohlásit. Jo? Sokol zatím nemá co předložit. Tak. Zatím je to ve stádiu dohadování, není zatím ani zadaná žádná dokumentace, zatím se ověřují náležitosti, které jsou nezbytné pro podání. Není to dnešní mutní prezentace. Ale v té samé situaci je to náměstí, že jo? V té samé situaci je náměstí, stejně jako ten Sokol. Já vás v každém případě na tohle všechny, včetně Sokola, zvou na tohle diskuzi. A je naprosto na vás, co si tam přednesete.
bych doporučila, zmiňoval jste tady, že máte, že jste kontaktoval nějakou moderátorku, facilitátorku. Myslím si, že tomuhle by určitě mohla, nebo že by v tom určitě mohla i pomoct. Že by uměla říct, co je jak moc třeba široké téma je vhodné zahrnout. Určitě, dávám vysvětlit, že se nějakým způsobem jste asi domlouvali, že by se dneska jsem dostal ráno od kolegy Peníška, který má akademické sféře dosti známý, jsem dostal jméno, já jsem se s ním okamžitě spojil s tou dámou, je z blízkého okolí, ona to tady zná, je fundovaná a dojde k nějaký zkusce, osobní zkusce tady v Řepčici, ona si to prohlídne, podebatíme o těch tématech a abych ji taky poznal, co to je za člověk. A bude se tam prohlídat ta vizu? Pokud, já bych byl pro to, aby, a uložil jsem všem prezentátorům, budou promítat, aby si připravili v digitální podobě něco, co se nechá na digitálním projektoru s patřičnou rozlišení, aby se nechalo odprezentovat. Takže ne, aby povídal něco z papíru, ale aby to promítlo na zem. Ale paní Hanna se ptala, myslím na to, jestli se tam bude promítat ta prezentace od svého. V každém případě je tady jeden, je to jeden z architektonických návrhů toho města. Tak ano. Prosím. Řekněte mi, co chcete. Formulujte mi, co máte dělat. To už je jako docela takový náročný. No, to by si měl vykat ten barák s tím, že to byla nějaká studie, která řekla, možná místo první je lepší tam něco postavit. Já o tom tady podle mě spoustu impulzů tomu města, pozitivní, negativní, nevím, každý sněm. A řekne se, ale takhle, jako není to to, co tam má za půl roku vědus, jo? Je to něco, co nás inspirovalo, pohledá se architektonický soutěž. A třeba ten vyrostl, tohle se začal ten dostat, co bylo jiného. A než ukončím zastupitelstvo města, vám říct, že souhlasím s tím, a nebude to moje myšlenka, tady to někdo řekl, že občané si určitě zaslouží, aby v této fázi dostali informace, co se děje a co zamýšlíme, že se dít bude. Ukončuju jednání.